Já jsem si teď fakt reálně říkala, nebo jestli má cenu natáčet úvod, jelikož jsem to původně chtěla udělat úplně jinak, že vás postavím před hotovou věc. Respektive říkala jsem si, že by bylo asi lepší ten úvod udělat, i když vypadám tak, jak vypadám. Neřešme to, vítám vás u nového videa. Dnešní video je vlog z koncertu z Vídně na Five Souls! I když jsem ještě doma, tak z Vídně na Five Souls. Jdeme na to. Já jsem se potřebovala podrovat. Au, to je nebezpečný. Zkud se zajistím. Zdravím. V vlogu, ne v vlogu. Vlaky jedu. Zdravím. Čiva, to jindo, čau. Teď prostě přestaň. Hello. Jsem, tohle je můj kanál. Tam je něco? Není, dobrý, ale. Hledáme, dávej, ty si připadám jak duchu. Tady je hrozně moc lidí. Musím vás všechny informovat, že jsme v krásném městě zvaném Vín. Důkaz, že jsme ve skvělém městě. My dvě blbky jdeme na koncert. Ne, jaký, Kájo? Oh my god. Já ty lístky už 2 roky měla na mail. Každopádně jdeme se najíst. Já jsem chtěla natočit mekáč, ale moc ti to sluší. Tam se nemají. Tady Kája ve velkém městě. Nemůže tomu uvěřit. To foto. Naše první cesta vede do mekáče. Jako správní turisti. 59, je to šťastné číslo? 69 je šťastnější. I kameře, co se děje právě? To my a pánové zkoušíme vídeňský mekáč. Prostě mekáč. Že prostě si tady objednal. Jefferson si objednalo. Slyšíš to? Ne. A ono to chutná úplně jinak než včera. On jsem třeba nevěděl, že tohle včera máme. Máme. No. Ale chutná to úplně jinak než včera. Fungo. Každopádně já jsem si objednala tohle stovku. Buď dobrý. A my půjdeme pak hledat kluky s Five Souls. Který nenajdeme. Najdeme. Takže půjdeme do Billy a koupíme se Janu. Rudy, koukej. Čaliny. Pomalovaný žlutý auto, to se je hodí. Proč ne? Už se to říká. Ty převážně žlutý, proč by se to je počít? Bacha, kola. Říkám, to je ta elita tady, ty vidíš. Co to je? A pak jsme my. My jsme ti chudí, co přichází koleje. Pak budeme prostě čulí bunga. No tak šulí gung, ale já šulí gunga. Šulí gunga. Borka jde a šulí gunga, meine Herren. Takhle je sbírka toalet. Nevadí, že ti točím ty toaleťáky? A já tě točím. Řejmě jsme idioti, že jo? Nebo já hlavně. Natáhnu celou dobu prostě sebou vás. Mě tam páči ten bordel. A prostě... Prostě, já jsem stejně nic nenatočila. Vezme nakupovat. Někdy vám to ukáže. Absolutní must. Jo. Další položka. Haribo. Kvůli mámy. Twix. Slaníka. Teď se nám pašíme. A se dá fajsku. No, pojď se. Ale jak se dá fajsku. Je to lepší než alkohol. Pro nás je to lepší než alkohol. To nic neznamená. Takže. Ready? Celého toho baráku, kde jsme šli jako takhle a obyšli jsme celý ten barák a skončili jsme na druhé straně. Až tam začíná ta fronta. Ta fronta, nic moc. A my stojíme přímo před tím barákem, vole. Protože jsme...
tak kouká a říkám, kahu mi Michael a my obě, Michael. Hello. Jsme tady, Michael side. Yeah. Dost yeah. Michael. Hodně Michael. Jsme vyloženě vlevo. Jsme jako blízko to. A nejsme... Jak se to veme? Není to fakt jako přišli jsme tak jako akorát. Jdeme se podívat, jak je to daleko. No nějak jako... Jak se to veme? Jako relativně good. Jo. Nice. Je 20.07. Eruda řekla, že už nechce jíst Haribo, protože když je uvidí, tak se poblije. Tak jako stresem a štěstím. Vem si to by bylo dobrý, jako či jablí už štěstím. Já jsem tak šťastná, abych se mohla poblít. Hello. Já nevím, kolik je hodin. Aha, 20:50 máme. Thank you.
Oscar and playing to a bunch of beautiful people. Open that play, darling, let you will stay. Sauce fans. Neskutečný. Tady jsme stáli, dámy a pánové. Tady jsme stáli. Tak jsme byli vevnitř. Tak jsme byli vevnitř. Thank you.
updateuj. Je poledne, konečně jsme se dostali ven, nebo respektive, dobře, je 11.13. Jsme se dostali ven a teď jdeme do centra Vídně se podívat, protože jsme včera jsme nebyli. Včera my jsme byli tak z toho, že uvidíme, že včera se nám nechtěl. Každopádně největší hardcore fanouček. Oh my god! Čekáme na metro a jedeme do centra. Teď nechápu, proč se to vyspělovalo, ale už. Nahoru. Jsme u Štefana, dámy a pánové. Ano, tady, počkejte. Já si musím vyříkat. No, tak jsme vylezli přímo u Štefana. Takže, a kam jdeme? Stočit? Tady je Štefan. Moc pěkné. Nevím, co budem dělat. Ovšem, já nevím, kam budem. Porada. Porada. Takže, dámy a pánové, hledáme park, nevíme kudy se vydat, ale každopádně dneska krása. Sice nám začíná být trošku vedro v těch mikinách, ale reprezentovat musíme prostě, to je povinnost naše. Poslouchej, já se o něco slyším. Já se... Hovora prostě. Tak. Jsme na jídle, respektive jenom já. Tak to bolí přesně. No, a to není čerpa, to je zelí. To je červený zelí. Já myslím, že to nepám. Hádám, že náš poslední update se zmrzlinkou. No a myslím si, že tohle asi bude konec našeho vlogu. Šťastný konec se zmrzlinou. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. Odběr, sdílejte toto video, dívejte se na naše Instagramy, které budou dole v popisku, kde samozřejmě vám dáme nějaké fotky, které jsme pořídili nebo udělali z včerejška a dneska. Ty prostě nevlastně soukromé, tak nic. Ty jsi tak na mě koukla. Tak na mě se koukněte, ale když tak taky, tak ju požádejte. Uvidíte, jestli vám to všíme. Já se s váma loučím. A u dalšího videa.